Ve Frýdlantě byla otevřena část zrekonstruovaných městských hradeb. Slavnostního aktu se účastnili jak studenti z místního gymnázia a veřejnost, tak i vévoda Albrecht z Valdštejna a zástupci města. Samotný slavnostní akt byl doprovázen přednáškou Petra Brestovanského, archeologa působícího v Severočeském muzeu v Liberci, který představil nové zrekonstruované hradby v širší historicko-archeologické souvislosti. Oprava této historické památky je druhou etapou revitalizace vnějšího areálu radnice. My jsme začali v roce 2007 rekonstrukcí nádvoří, pak v roce 2009-2010 jsme opravovali radnici z norských fondů a teď vlastně díky podpoře programu regenerace městských památek zóna. Díky rozpočtu města Frýdlant jsme mohli pokračovat s tím letním projektem, který přišel zhruba na 1 300 000 Kč. Rádi bychom samozřejmě pokračovali, je to o financích a byli bychom rádi, aby do 10 let se tady vlastně z tohoto areálu stálo důstojné zázemí, nejenom radnice, ale i hezké místo, kam se lidi budou vracet a kam lidé budou chodit, trávit třeba svůj volný čas, na který bychom mohli být pyšní. Stav hradeb byl před rekonstrukcí v žalostném stavu. Během oprav se muselo vyřešit několik důležitých věcí, jako například jejich zabezpečení před přírodními živly. My jsme strašně rádi, že se nám podařilo domluvit, že jsme tady použili zadrnování koruny tohoto z těch hradeb, že vlastně jsme to opravili tím způsobem obnovou trzání architektury, že jsme tam nedělali žádný betonový věnce, žádný zastřešení, ale že se nám tvořila ta technologie tady uvíc do praxe, protože ten travní drn a ta jílová vrstva, která je pod tím, tak vlastně ochrání ty hradby a vypadá to velmi zajímavě a hlavně se to osvědčilo na mnoha zříceninách a na mnoha hradech a zámcích prostě po České republice. Hradby jsou přístupné z okružní ulice, je to udělané jako odpočinková zóna, proto jsou tam i lavičky, je tam vybudovaný chodník. Do budoucna by město rádo vytvořilo vycházkový okruh po architektuře, do kterého by byly zařazeny i tyto hradby. Tereza Valchová, televize RTM.